Mísí se mi o dva pocity, jedna zklamání ze čtvrtého místa, jedna obrovská hrdost na náš tým. Před dohrávkou jsme prohrávali 5-2 a dokázali jsme se prostě dostat až do toho, že jsme ten zápas mohli otočit a zlomit. Plný mety, jeden out, chyběl kousek. Musím říct, že hrdost na holky, že do toho prostě, že tomu věřili a že ještě do toho dokázali šlápnout, je prostě obrovská. Samozřejmě čtvrtý místo je svým způsobem zklamání. Asi většina fanoušků čekala lepší umístění. Po tom, co před dvěma rokama náš tým skončil druhý v Kunovicích. Jo, možná o tohoto vítězství, respektive to druhé místo v Kunovicích je větší. Myslím si, že tady je ta špička poměrně široká, už se to blíží trochu té ženské Evropě. Tady hodně Američanek, hodně kvalitních nadhazovaček. Já jsem před turnajem si říkal, že pokud urve medaily, budeme dobrý. Samozřejmě sněli jsme o finále, chtěli jsme. Na druhou stranu rozdíl mezi čtvrtým místem a hrát finále mi přijde, že byl relativně malej. Dokázali jsme tady zahrát skvělý zápas Itálií, prohráli jsme 2-1, vykázali jsme porazit Holandsko v dobrém obratu, jo, na to jsem hrdej. Náš nejhorší zápas byl ten včerejší z Británii, kde jsme dostali 7-0 a vlastně ani ne za 24 hodin jsme se dokázali z toho svednout, hecnout se, nakopnout se a zahrát si na vyrovnaný utkání a to prostě podle mě není málo. Jo. Je potřeba pracovat dál, hodně práce před náma, co zlepšit, ale myslím, že český softball prostě je na dobré cestě. Jo, dokázali jsme v tomhle utkání dát 3 home runy a dvakrát odpálit do plotu, přesto prohrajem. Věřme, že jsme na dobré cestě a že začne vozit ty zlatý z těch 22, ale ještě to chce asi 2 roky. No. Díky.